Steady? Tam sněží. Řekneš sněží? Sněží. Si tam sednout za tebou? Jo. Mám jít ještě níž? Jo. Tak se šoupni kouřet. Teď už to máš zapnutý. Jo, ty si zapínáš cvakáčky. Stejli, a sáhneš si na ten sníh? Vem ho ze země. Dívej. Studí, že? Líbí? Jo. No to jsem si dovolila, co? A vítejte u dnešního Vlogmas videa. Já vás dneska vítám už v polední pauze, když to tak řeknu, protože Stella zrovna spí a je 1 hodina. Dneska je čtvrtek 3. prosince, oficiálně se dneska otevírají všechny obchody, lidi můžou jezdit zase nakupovat, ale příroda si to teda vymyslela trošičku jinak, napadl sníh ráno. Nevím teda, jestli v celé republice, ale tady na Jižní Moravě teda nasněžilo. My jsme se samozřejmě museli jít na to hned podívat, protože Stella vlastně sníh pořádně ještě neviděla, protože loni byla miminko, takže to ještě úplně jako nevnímala. Takže jsme se na sníh šli poprvé podívat teprve dneska. Delší dobu nám teda zabralo to, abych ji donutila, aby se oblíkla, než tu samotnou dobu, co jsme strávili venku, protože vlastně se chtěla oblíkat sama a nenechala mě ji oblíct, takže punčucháči si dávala 3/4 hodiny, potom ponožky, jako čím víc toho máte oblíkat, tím díl to vlastně trvá jako normálně, co potom, když teda jako ona mě nechtěla, ona se nechtěla nechat, abych ji oblíkla já, prostě se chtěla oblíknout sama. Myslím si, že teda potom už pochopila, proč jsem byla furt taková, jako že dělej, pojď, jdeme, protože jsem prostě chtěla, aby viděla ten sníh.
Mně se vedle v kuchyni v rýžovaru dělá rýže, mám tam naložené kuřecí maso, které si teda potom udělám k obědu, jestli to stihnu za tu dobu, co bude stále ještě spát nebo ne, to nevím. Ale dneska to nějak neřeším. Je, tam se začalo sněžit. Tak doufám, že jim to zase nezapadá. Já jsem právě teďka byla odhrabat sníh vlastně z našeho krmítka pro ptáčky, protože sem síkorky lítají dost často. A vlastně jsem viděla i ve sněhu, co je na balkóně, že už se tady ptáčci byli dívat, jestli tam mají něco na popání. Tak jsem jim to tam očistila a dosypala, jsem jim tam slunečnicový semínka. A zatímco teda budu čekat, než se mi udělá tady, že abych mohla jít dělat to kuřecí maso, tak jsem si namočila mandle do vody a pustím si k tomu asi... Než šla spát, tak jsme si pouštěli vlogmas od Zoe Suck, první díl, vlastně jejich, nebo první den jejich vlogmas. A já teďka vlastně... No jo, teď vlastně Sára tam má video o svatebních šatech, takže to si jdu teďka pustit a budu toho loupat ty mandle, abych si zaměstnala ruce a necpala se čokoládou. Protože jsem vlastně 3 týdny, nebo 2 týdny, jsem netočila žádný vlog, jenom jsem stříhala ty, co jsem měla natočené z listopadu. A teďka, co stříhám vlastně vlogy jako vlogmas, tak jsem si teda jako všimla, že jsem začala docela zase kynout. A jako ono se není čemu divit, protože vlastně Stella už nechce sedět v kočárku, chce chodit sama, takže já jsem přišla o jedno jediný kardio, které jsem vlastně měla, takže a navíc jsem se začala cpát čokoládičkama a tady těma věcma, protože prostě jsou Vánoce, že jo, všude mají strašně dobrý věci, v Lidlu takový ty mandle obalené v čokoládě, v kokosu nebo ve skořici, bomba. No ale já jsem třeba každý den jeden pitlík, někdy dva, což rozhodně není dobře. A už se vůbec nehýbu, takže zase pozoruju na sobě, že zase začínám kynout a hlavně Vánoce teprve začínají, takže to všechno dobré jídlo teprve bude. A musím se začít krotit, abych prostě potom zase v lednu nevypadala, jako když jsem zrovna porodila. Což teda doufám, že už nikdy se nebudu tak strašně rychle zvětšovat jako tehdy v těhotenství. Abych se právě u toho videa necpala čokoládou, tak jsem si namočila normálně mandle jenom do vody a budu je loupat a budu jíst ty. Zatímco se budu dívat na to video. Zbožňuju tu čepici. Akorát teda... Ona vypadá pěkně sama o sobě, ale na tyhle je to takový divný, protože je ta bambule vlastně strašně vpředu. Já jsem vám ještě chtěla poděkovat za ty krásné komentáře a odezvu na moje zatím videa z letošních vlogmas. Protože mi to dělá opravdu strašnou radost, že se vám to líbí, dělá mi radost to, že mi vlastně komentujete na ty videa, protože aspoň vím, že vás opravdu zajímá, co v těch videích je, že to prostě jenom nejedete na pozadí a mám z toho prostě strašnou radost, takže bych vám chtěla tímto poděkovat. A už jdu na to video. Thank you.
na to, ale krasavice dneska, musím si umýt už hlavu večer. Tomu našemu tatínkovi to dneska parádně vyšlo, nebo ne dneska. On byl na dnešek objednaný k Barbrovi na střih, takže to má super, že vlastně zrovna dneska se to všechno otevřelo, takže tam teďka je. Už je 17:30 večer. No a já musím zase uklidit tady tu šílenou spoušť, protože já nevím, jak já to dělám. Já i když nevařím, tak je prostě ta kuchyň pořád jak po výbuchu. Chceš ohřát tu polívečku? Až já ti to vrátím toho. Můj Mikina tátová? Chci se do toho oblíct? To bude bomba, pojď! Tady ruku dovnitř. Tak. Tam. Tup, tup. Stopni si tam ještě na chviličku. Tak a otoč se dokola. Počkej, ještě si to nesundávej, až přijde tatínek. Nebo ti spadla těby, já nevím, co ti spadlo. Tam, pěta. Ahoj, dneska už je pátek, 4. prosince. Já jsem včera už nic moc netočila, takže jsem se rozhodla, že včerejší a dnešní den dám do dvou. A dneska musím udělat něco, na co se chystám už strašně dlouho. A to je uklidit vlastně tady tohle, tuhle spoušť. Stella bude mít v únoru 2 roky, takže vlastně psací stůl ještě nepotřebuje. Ale jelikož žijeme v pronajatém bytě a tohle zařízení tady bylo, tak jsme se ho samozřejmě nezbavovali, protože se nám časem určitě hodit bude, i když teda nikdo neví, jak dlouho tady zůstaneme bydlet, ale to je jedno. Já vlastně tady ten její psací stůl, jak vidíte, používám na odkládání všeho možného. Vlastně to je můj velký problém, jako vždycky, když je někde nějaká plocha, tak já to prostě zaskládám, protože nevím, nechce se mi to zrovna v tu chvíli uklízet, nebo to nevím, kam to mám uklidit, nebo to, ta věc prostě nemá místo, takže to skončí někde, kde zrovna místo je. A potom to taky vypadá. Já vlastně tady ten stůl uklízím pořád dokola, nikdy to prostě dlouho nevydrží. No ale jelikož jsou Vánoce, tak se na to vrhneme znovu a zase to tam uklidíme. Plus bych dneska chtěla taky to tady stále trošičku vyzdobit. Sice tady ještě nespává, ale trávíme tady přes den docela dost času a myslím si, že by bylo fajn, aby to měla taky hezky vánočně vyzdobený. Další věc, která vlastně jako moc nepřidává tomu estetičnu, jsou tady ty její šaty a to její oblečení, které vlastně já bych jí chtěla dát do její vlastní skřínky, ale ještě tam nemám vlastně nataženou takovou tu tyč, na kterou by se tady ty věci dávaly. Takže proto to visí tady, nevypadá to sice nějak dobře, ale já to mám tak, že vlastně co oči nevidí, to srdce nebolí, když to tak řeknu, ale co prostě nevidím, tak to zapomenu, že mám. Takže tady ty věci mám vlastně všechny takhle vyskládaný, abych za prvé nekupovala další úplně stejné věci, protože prostě už je mám a vidím to, že je mám, takže je nekoupím. A druhá věc, abych je nezapomněla dávat, protože některé ty věci, nebo velká vlastně spousta těch věcí, které tady mám, tak jsou ještě kupované, když jsme žili v Irsku. A Stella měla 8 měsíců, když jsme se vrátili, teď má skoro 2 roky. Takže za tu dobu prostě zapomenete, že ty věci máte, takže vlastně proto je mám všechny venku, abych na ně nezapomněla, abych je oblíkala a hlavně teda, abych nekupovala další úplně stejné věci. Takže to tady visí z toho důvodu.
A po novém roce se rozhodně vrhnu na to, abych jí tady ten pokojíček připravila, protože, jak říkám, v únoru jí budou 2 roky a myslím si, že už by tady mohla třeba začít spávat a už bychom to tady mohli hodně jako přizpůsobit jí. Teďka jsou tady vlastně věci, samozřejmě její, ale je to přizpůsobený hodně pro mě, protože já ji oblíkám, já ji tady uklízím a tak. Ale myslím si, že od těch 2 let už by mohla tady ty věci začít dělat. Ne, že sama od sebe, ale se mnou a prostě se tady na tom všem podílet, aby věděla, jak se to dělá a hlavně prostě je to její pokojíček, tak aby se o něj starala. A kdybyste se divili, kde teďka Stella je, tak se zrovna v obýváku dívá na krtečka, ale jelikož mě tady slyší mluvit, tak si myslím, že dřív nebo později určitě přijde, protože ho to nikdy nebaví moc dlouho. Určitě mi přijde s tím úklidem pomoct. Já nikdy nevím, kde začít. Přijel z práce a Stella se akorát vzbudila a jelikož už je pátek, tak to dneska vezmeme easy a já už nic točit nebudu, už budu asi jenom stříhat. Možná ještě pojedeme do obchodu, protože jsem vlastně zjistila, že jsem ještě pořád nepořídila ty... Co to máš? Líbí? Protože jsem si vlastně uvědomila, že ještě pořád nemáme ty svíčky na ten adventní věnec a je pátek a za 2 dny je další adventní neděle a já pořád nemám co pálit. Vlastně ten věnec ještě ani není jako ozdobený, protože na něj nic nemám. Tak nevím, jestli to uděláme ještě dneska večer, nebo jestli to necháme až na víkend. Každopádně už se s váma dneska rozloučím. Pokud se vám to video líbilo, tak budu moc ráda, když mu dáte like, protože vás to nic nestojí. Mě to udělá radost a hlavně to může hodně pomoct mému kanálu. Pokud jste mě dneska viděli poprvé a zaujala jsem vás, tak budu moc ráda, když mi začnete odebírat a užijete si Vánoce a Vlogmas se mnou. Dole v popisku videa jsou taky odkazy na moje 2 Instagramy. A budu samozřejmě moc ráda, když mě budete sledovat i tam. Moc vám děkuji, že jste se dodívali až sem a doufám, že se s váma uvidím zase u dalšího videa. Tak jo, mějte se hezky. Ahoj!